Zdravím, tady Ren, vítejte v dnešního videa, kde se dáme let's play na jednu dávno zapomenutou sérii tady na tomhle kanále, a to je Ragnarok Odyssey. Vzhledem k tomu, že jsem ji točila jako první, měla jsem k ní special vztah, ale nepřinesla jsem přes srdce, nepřekousla jsem, že se prostě nedokáže dostat přes jednoho bosse, že ten Archer byl opravdu slabý, jo? Kdybyste to zkusili s někým jiným, tak to není tak hrozný, ale Archer prostě na prd tam je. A navíc jsem ještě nepodařilo porazit nějakého medvěda. Myslela jsem, že to nemá ani systém, že to je prostě jenom nějaký náhodný mačkání čudlítek. Následně jsem teda zjistila, že to nějaký systém přece jen má. Musela jsem tedy trošku zkonzultovat Wikipedii. Ale systém tam byl, ale i ten mi nepomohl, protože jsem stejně zařezala mimo záběr, takže jsem se prostě naštvala a nechala jsem to bejt. Ale vzhledem k tomu, že jsem se dneska tak jako nějak dočetla novinku, ono to delší dobu, ale už dneska nějak označovali, že v únoru bude vycházet další díl na Ragnaroka, takže jsem se rozhodla, že je na čase to dokončit. Nebo aspoň se o to pokusit. Takže já dneska jdu zase z kůží na trh a vemu si Archera a Luka šípy a jdeme na medvědy. Fíha, mám toho plný kecky. Točím znova, protože včerejší gameplay se vůbec nedal použít, to bylo prostě ostudné. Sice jsem zjistila a objevila nějaké drobnosti opět, jako běhání, vidíte, že to jsem předtím neuměla, nebo si to aspoň nepamatuju, že bych to předtím půl rokem uměla. Ale prostě běhání a chcípání tady na těch prvních příšerkách, na té hromadě příšerek s tím otřesným hej, uteč, Archerem prostě bez komentáře. Zjistila jsem, jaký má Archer problém, a to není ani tak to, že je známý mezi všemi ostatními povoláními, i dokonce klerik je silnější tady v té hře, než blbej, přebůstlej Archer ve všech ostatních hrách, ale tam by nebyl ani tak problém v tom, že teda má malý útok, docela strašně málo HPček a strašně málo těch HPček. Problém hlavní Archera je stupidní zaměřování u téhle hry, kdy prostě na to nemáte skoro žádný vliv a v podstatě díky tomu zařezáváte úplně nejvíc. Já teďka se budu snažit moc nemluvit, protože vzhledem k tomu, že trofej za XY úmrtí už jsem získala, stejně tak za zabití miliony příšerek, který jsem prostě tady kosila tu fotokolečka. Opravdu si představte tu hrůzu, tu utrpení, když hodinu neděláte nic jiného, než tady běháte a chcípáte a dostanete se dál a chcípnete na dalších a zakončený to je, že prostě i když se dostanu až k bossovi se třema životama k dobru, tak to prostě nedám. Jestli to nedám ani dneska, tak už prostě nebudu plejtvat svými nervy. Svými nervy a prostě přehodím za něco povolání. Nestojí mi to za to, sice jako Archer povolání miluju, je to můj nejoblíbenější klas s Lukem na dálku, ale co za ty nervy a případnou psychiatrickou péči mi to opravdu nestojí. Nechci s vámi tady. Další strašný problém, co mi tady omezuje, je, že většinu času se tady takhle bojuju, v podstatě nemám představu, kde jsem. Jsem někde uvízlá na straně. Tady si on hlavně prostě Arch nemá šanci proti přesilovce, když si do něj takhle všichni pusí. No, už jsem mrtvá poprvé, já se na to fakt. Hlavně ještě ty motivační keci. Can't take me down. Jasně. Zavolám, že dneska jsem taková točila nabroušená, ale opravdu včerejší seance herní mi stačila, abych tuhle z tu hru úplně hejtovala. Fakt ji nedokážu. Na to, jak jsem původní Ragnarok onlinovku zbožňovala, tak lidým srdcem tuhle z toho nedovedu, nemůžu nikomu doporučit. I když zase nerada bych ji křivdila, možná to je opravdu tím, že to je ten
nejstupnější klas, to jsem si zvolila, tady to je hrozný, tohle je špatný. Nejhorší je, že já nemůžu ani využívat těch ostatních skillů, které jsou samozřejmě jinčí, lepší. Zjistila jsem teda ty různý kombinace, že ovlivňují, jaký skill mi to vysem, jako uzlí, teď umřu a bude to, bude to. Tak tohle nemá smysl, hele, já to prostě musím opustit a znovu tam doběhnout. Teďka to seknu, protože... Tak, momentálně to beru tím nejslabáštějším způsobem, co to jde. Prostě nedělám žádný kombinace skillů, jenom vystřelím je do vzduchu a zdrhnu. Protože v tady v té přesilovce nemám šanci a je to jediný způsob, jak si zachovat se největší množství života potom na boss fight, protože i když se přesně tady to dostanu nějakým záhadným způsobem, ty medvědi zatím nejsou takový problém, ale potom prostě na toho bossa potřebuji co nejvíc to jde a tam je to taky zlo, takže Takže to prostě musím dělat takhle hezky vyčureně, ale chce tomu nebo ne, au. Je dost možný, že mi to stejně nepomůže. Au. A toho medvěda nedá. Až kolik ještě 13 monster zabít, to je dlouhý. Tak ještě 8 furt. Ještě tady ten mojmojové, těch je tady hrozně moc a jsou nepříjemný jak osiny. Zatku. Tak. Teď mě pronásledujou a bolí to, když mě dostanou. Jestli si všimli, tak tady vidíte, jak úžasně se mi automaticky, aniž bych to nějak ovlivňovala, tak se mi přihazuje target. Takže... Přestože jsem to volání na dálku, tak v podstatě to nějak neovlivním pořádně, co to. Co můžu... To jsem nechtěla dělat. Stanu ráno a zařežuje se. Takhle se bojím bude opět se srdíčkem na ocase, to je fakt, tam jsem si to dopracovala. Dobrý. Ještě to není to, co jsem chtěla, ale... Už byste mohli zařezat. Dohánějí ty mrchy. Ještě jedna? Ještě? Proboha! Vidíte, jak jsem z toho znamená? Takhle i v reálu přesně teďka oddychuju. Je dobrý, co jsem chtěla, ne pauzu, já jsem chtěla otevřít můj úžasný inventář. A dochlastám, co to dá. Jenom abych nepřišla o ten život. Tak, jo, dobrý to. Se nepočítá. Pokračujeme. Čas nás stíží, když do 5 minut jsem mrtvá, ale nevadí. A už mám vážně z těch pokusů zmozol na těle levej palec od analogu, jak prostě utíkám a utíkám. Já použiju stejně srabáckou taktiku, protože prostě... protože prostě... Jsem srabácký archer, který by potřeboval, nevím, co. Já jsem totiž zaměřená na toho úžasného vzadu, z nepochopitelného důvodu, ale nevadí. Uteč. Ještě 3. Dobře, já teďka jako odteču, tak. Teď vás takhle toto.
Je to strašně nebezpečné dávat to kombo ty dvě kolečka do sebe, protože tam mám takový delay v podstatě, že jsem strašně, strašně zranitelná v té chvíli. Dobrý, jdu udělat maximum, co můžu udělat. Dám si sticky mukus. Tak, to se mi navýšilo o 80 HPček. Dám si ještě yellow potion a tam mi navýší ještě APčka a ještě si dochlastám život. No, tam ty 20 už nechám být. Když já to stejně nestihnu. A i dochlastám ještě teďka. Můžu, když si dám ještě na sticky mukus, zase ještě o 80 víc. Uvidíme. Hlavně to je, jakmile jednou zařežu, tak je to v prčicí, že jo, takže že se tomu to věnuje, tak víc se to už neposouvá. Hlavně je taky další věc, že se mi tady to vůbec nevím. Dostala jsem trefej. Wasted. Já se, že jsem vychlastala už hromadu potů, což je docela dosti pravděpodobné po těch 2 hodinách od včerejška. Tak jo, proč to mám frzepou pauzu? Je to tady. Zúčtování naposledy hry za tebe, Archer, jestli neporazíš tady toho beba, tak prostě na tebe zanevřu. No, jasně, úplně. Tam není vidět, tam je šutr, takže tam nemůžu, ale ono mi to... Co to je? Nevím, co to dělám, ale budu to dělat. Já už si to nepamatuju, nevadí. To bylo všechno. Uteč. Ještě střílej. Teď už možná určitě, teď už určitě. Tak. Průšvih je, že to ještě ani zdaleka... Já už jsem neměla APčka. Ještě ten jeden malej meď, ale já na něj nebudu přihazovat. Prostě mi musí přijít do rány. Jako teďka. Kde zde už je polomrtvej, koukám, ale já už jsem taky polomrtvá. Hop. Dobrý, stanujeme a kolik? Jo, to je grizzly, to už je... Jo, červený znamená, že jenom stanujte, aha. Auč, jak to? Dobrý. Nezdávej se. Já mám dosah, až bych se za něj stydila. Tyjo. Mně, že tenhle medvěd může učouchnout až přes celý lesík tady. Ale já s mým útem a šípem a ještě tím... Ne, prostě skvěle jsou na nic. Tak, skvěle budu používat až ve chvíli, kdy bude ležet, protože... No, to jsem myšla! Zase se zasekla prostě na strašně dlouho, a když se tady můžu omlátit prsty. Já už se z toho zblázním. Já ho fakt nedám. Zaprvé se tady motám u toho šíleného šutráku. No, já fakt vidím, kam jdu. To je na tom to nejkouzelnější. Fakt, že nikam nedosáhnu, když se k němu dostanu blízko, tak mě takhle sejme. Teďka musím prostě do ní mydlit, co to dá, ale v podstatě jen se zvedne a... On ještě prostě není, on není nakouslej, já nevím, co jsem. Tak,
tohle byla poslední kapka, ty zoufalej Archere. Já jsem příště fakt naběhnu s akolitou, utluču ho palicí a bude prostě. Konec, tohle to nemám zapotřebí. Ani nevím, jak to mám komentovat. Nevím. Třikrát jsem cípla a nemám z toho nic. Hromadu zbytečného lutu. A to je prosím jenom dvouhvězdičková obtížnost na Archera. A přesto. Já fakt tam naběhnu s něčím nabuslim. Ale ne dneska. Dneska se z toho dovyspat. Já se to nedám ani sakolitou, tak normálně vemu alkoholovou taktiku. No nic. Já se pro dnešek loučím. Úplně vyřízená, zklamaná, zrujnovaná a nesnáším tuhle hru. Bože. Příště zase někdy.